Krásný den. Na svém startu je pořad, který vám dá nakouknout za oponu pražských divadel. V dnešním díle se podíváme do alternativního divadla Not, kde měla premiéru velmi originální hra s názvem Měsíční sonáta. Pak se přesuneme na muzikálová prkna. V divadle Broadway se totiž připravuje Trhák, muzikál podle slavné filmové předlohy. A právě v těchto dnech probíhají castingy na obsazení vedlejších a hlavních rolí. U pořadu za oponou vás vítá Veronika Elhotová. O tom, jak se Apollo 11 dopravilo na měsíc a co všechno během cesty kosmonauti zažívali, co jedli, co pili a o čem si povídali se svou základnou v Houstonu, vypráví alternativní divadlo Not. Inscenace Měsíční sonáta číslo 11 je totiž obsahově přesným přepisem komunikace této vesmírné rakety s řídícím centrem NASA. Originální divadelní zpracování této pravděpodobně nejslavnější události lidstva vám představí naše reportérka Kristýna Svobodová. Příběh možná největšího úspěchu v dějinách člověka a vůbec prvního dne, kdy se na sebe lidstvo mohlo podívat z pořádné výšky. Dobrodružný příběh letu vesmírné lodi Apollo 11 a její posádky představují inscenátoři v čele s režisérem Jankem Lesákem. Hra Měsíční sonáta číslo 11 navíc zpracovává přepis skutečné komunikace Apollo 11 s řídícím centrem NASA v Houstonu. 3, 2, 1, zlobila. Když jsme začali vytvářet měsíční sonátu číslo 11, tak to vlastně celý začalo okamžikem, kdy jsme zjistili, že ze stránek NASA se dají stáhnout kompletní transkripty veškerých komunikace Země-Vzduch. Zjistili jsme, že to má hrozně zvláštní formu v podstatě scénáře. My s dramaturgyní s Natálí hrozně rádi pracujeme jako s nedivadelníma předlohama a tohle nám přišlo jako taková krásná jako challenge, byť už se to trošku jako blížilo místy jako inscenování telefonního seznamu. Jo. Tak jsme přišli na to, že vlastně asi ta nejlepší cesta bude to prostě zhudebnit a udělat z toho tu naší jako měsíční sonátu číslo 11, jak jsme to pojmenovali. Připomínáme výměnu filtru, čištění palivového článku 02. Tady to tak vzniklo, že jsme měli pár čtených zkoušek bez té hudby. No a potom nějak se to začalo vlastně zkoušet až s tou hudbou, což vlastně bylo dobře, protože ta hudba sama o sobě vám dá ten pocit, nebo vlastně to, jak ten text číst, aby to tam tak hezky do sebe zapadlo. Zkoušky probíhaly tak, že jsme nejdřív teda seděli u stolu, četli jsme si ty texty, něco jsme proškrtali, něco tam nedávalo smysl, něco jsme poopravili, tak aby nám to jako šlo do pusy hezky. No a potom jsme měli vlastně zkoušky, kdy jsme jenom dělali tu muziku. Člověk, který nám skládal hudbu, tak nám vždycky pustil tu hudbu, učil nás vlastně pracovat s těma synťákama. Bylo to náročné v tom vlastně, že tam hrajou dohromady 4 lidi a různě se přidávají a není to úplně jednoduchý, protože vlastně, když tam někdo něco zkazí, tak pak je to slyšet a musí to opravdu fungovat kompaktně. A zároveň, co se týče textu a nějakých hereckých akcí, tak to nebylo až tak moc náročné. Na druhou stranu herecky nenáročné role kosmonautů si údajně na pokyn režiséra vyžádali poctivou fyzickou a leteckou přípravu. Janek nás nutil v té přípravě dělat stojky. Chodili jsme na Matějskou, kde jsme museli jezdit na horských dráhách. Jakože ne jednu jízdu, ale 10 jízd za sebou. A pak jsme vlastně strávili spoustu hodin v leteckém simulátoru Enterprise. Tam už šlo právě, aby jsme se dokázali vcítit do těch podmínek toho vesmíru a jak to může být na tom měsíci. A ani stavba kosmické rakety nebyla jednoduchá. Jejímu tvaru i technicky náročnému vybavení se podřídilo i řešení jeviště. Tak tahle ta scéna je specifická v tom, že to není na klasickém jevišti, které bývá tady nalevo, ale je takhle kruhová speciálně kvůli tomu kruhovému trasu, aby to evokovalo tu raketu, která letí. Monitory jsme scháněli tak různě, kdo nám je dal, vyměňovali jsme je za lístky do divadla a podobně. Bylo to docela oříšek to dát dohromady. Trvalo to prostě zapojit, třeba jenom zvuk se zapojoval jeden den, než to bylo všechno funkční. Televize jsou prostě 9 monitorů, každá zvlášť výstup.
to jako velmi náročné představení na techniku. Nejbližší představení inscenace Měsíční sonáta číslo 11 se uskuteční 11. dubna a 23. května v alternativním divadle NOT. Vstupenky lze objednat na webových stránkách www.not.roxy.cz. Kristýna Svobodová, Televize Praha. Muzikál Trhák z pera klasiků českého humoru Ladislava Smoljaka a Zdeňka Svěráka bude mít premiéru v divadle Broadway sice až v říjnu, ale už teď probíhají konkurzy na obsazení hlavních a vedlejších rolí. Jejich průběh sledoval i náš štáb. Pravina na kvadrát! Výplod šílence! Debilní paskvil! Já jsem Díša. To mě nezajímá, člověče. Muzikál Trhák, který bude mít premiéru koncem října v divadle Broadway, je příběhem dramatika, který napsal skvělou hru. Alespoň on sám si to myslí. Zkrátka Trhák, jenže režisér a herci mají trochu jiné představy, než má samotný autor. A tak se rozvíjí muzikál plný gagů, narážek a dvojsmyslů. Zpěváci a tanečníci byli vybíráni v konkurzu celý den a bylo jich kolem stovky. Co si doma zapálíme, to si doma uhasíme, až se nám do toho nikdo nepletne, nebo škrtne cvělkou a uběhneme. Málo kdy se stává v takových těch menších zemích, že oni mají nějaký legendy, co se týče třeba filmového umění. Tady bezesporu je to Zdeněk Svěrák, Ladislav Smoljak, ta předloha je fenomenální. Humor je fantastický, pořád stejný, celá plejada geniálních herců. Dostat roli v novém českém muzikálu není jen tak. Konkurence byla veliká a dobrých zpěváků bylo hodně a těch výborných ještě víc. Já jsem přišel na konkurs, protože tady v divadle Broadway se cítím v podstatě jako doma, hraju tady ve spoustě těch titulů, tak když přišel Trhák, tak jsem si říkal, že se taky přijdu nabídnout. Mám teď za sebou zpívání, ještě nás čeká tanec, tak uvidíme, jestli ten úsměv poroty po mém zpívání zůstane i po tom tanci. Tahle ta role, o kterou se ucházím, ta je, myslím, čistě pěvecká a herecká. Je to role Hajného. Správný český muzikál filmový se neobejde bez role Hajného. Nejenom v Trháku, ale třeba Ať žijí duchové, to prostě bez Hajného by to nebylo. Pocity dnes nemám dobré ze svého výkonu, myslím si, že jsem mohla předvíst o hodně víc. Bohužel prostě tak to chodí, tak to je a počkáme dál. Já mám ze sebe pocity dobrý, já jsem teďka čekám právě na druhý kolo na taneční a ucházím se o roli číšnice Zdeničky. To je domluveno, že jak já takhle zdvihnu ruku, tak se všichni připraví a jak mám... Filmová verze Trháku zlidověla a zná ji už vlastně druhá generace diváků. A právě proto se očekává, že muzikálová podoba Trháku bude doslova Trhákem. Tohle je bytostně česká věc a to si myslím, že je fantastický. Hity, které v tom muzikálu zazní, se zlidověly. To není náhoda, proč to bylo tak dobře napsáno, tak dobře vytvořeno, tak dobře zkomponováno. A mě spíš překvapuje, že do té doby potom ještě nikdo nesáhl. A já si myslím, že to bude mít veliký, veliký úspěch, protože je to skvělá věc. Muzikál Trhák bude mít premiéru 25. října, ale konkurs na zpěváky a tanečníky probíhá už teď. Popravdě řečeno, nevím, asi bych nemohl být ten pravý. Vybral bych všechny. Tomáš Mladějovský, Televize Praha. Pro dnešek zatahujeme oponu za naším pořadem. Už teď se ale můžete těšit na příště. To vám opět naservírujeme tipy na zajímavé divadelní představení a projekty v naší metropoli. Na viděnou.